Ahoj, vítám vás u šestého videa, který se týká tohohle našeho skvělého whisky adventního kalendáře. Já mám hroznou radost, fakt je to lepší než čokoláda a těším se, co nás čeká v šestém ochínku. Takže pojďme se na to rovnou podívat. Kdybyste ho nemohli najít, tak šestý okénko je tady dole. A v šestém okénku máme takový zajímavou whisky a je to whisky Spey Tenné. Whisky Spey, respektive Palina Spey, jak byste asi dobře uhodli, se jmenuje podle řeky Spey, to znamená leží v oblasti Speyside. A je to whisky, která u nás není až tak úplně rozšířená, je to poměrně malá palírna. A tahle ta konkrétní whisky je speciální ještě tím, že dozrává v sudech po portské tóny. Proto vlastně ten název Tenné, což je z latinského právě tóny, což značí ten druh toho portského. Lahována ve 46%, to znamená, máme tam 6% dobrů, když už je toho 6. Že jo? A bez udání věku, to znamená no age statement whisky. A jsem na to hodně zvědavý. Portský finish mám osobně rád. Portský finish se mě líbí. Takže se podíváme, co nám tato Spey whisky přinese na chuť. Jo. No teda, tak na první navonění, to je opravdu hodně sladkosti, takový skoro bych řekl až gumový medvíci. Ne, opravdu, já tam mám takový lehký tutti frutti, nějak tam hodně ovoce. Hodně taková květinová, navoněná. To je hodně pěkný na vůni. No. Tak Spey Tenné, mě osobně, přiznám se, že jsem ji nikdy nepil ještě, tak překvapila velmi příjemně. Je poměrně hutná, je tam hodně té chuti, hodně sladkosti, poměrně sladká whisky a opravdu tam mám takový gumový medvídky, mám tam hodně ovoce, jsou tam i sladové tuny. Hodně těch květin, taková opravdu hodně voňavá whisky. Hodně pěkná na jazyku, opravdu tohle se dá krásně pít, takže Spey Tenné za mě určitě doporučuji, krásný pití, netradiční, člověk se s ním tolik nesetká, takže já jsem spokojený, 6. prosince je za mě úplně v pořádku. A těším se zase zítra. Čau.